Takže tohle jsou embryonické kmenové buňky. A já jsem tedy, nejsem biolog, jsem matematik, inženýr. A co mě naprosto fascinuje a provádí moji práci, že z takovéhle nejedné buňky vznikne někdo, jako jsem já, nebo vlastně všichni vy. A technologicky tam tedy jsou všechny ty informace od očí naprogramované v genetickém kódu. A v té fascinaci nejsem já sám. Existuje oblast, která se jmenuje syntetická biologie, která si právě představuje, že jednou budoucnost bude vypadat třeba takhle. Že místo toho, aby jsme stavili baráky, tak naprogramujeme semínka, které pak zasadíme a z toho ten barák takhle celkově jakoby vyroste. No, já jsem z tohle oblasti sem do republiky přišel v roce 2010 a vlastně to začalo hned tady vedle, když jsem musel přesvědčit pana docenta Babušku, aby se zaručil za bezpečnost té mojí práce a tím pádem si teda mě ministerstvo životního prostředí vůbec to povolilo, jak tady v České republice jakoby dělat. No a ty začátky tedy samozřejmě byly krušní a další výzva byla tedy přesvědčit ty studenty touhletou představou toho semínka, který vyroste do toho domu, aby se ke mně připojili v těchto prostorách a tady vpravo jsou někteří z těch studentů, jak lakujeme svoje vlastní laboratorní stoly. No a jak říkám, ta bída byla taková krušná. No, tady je další takový obrázek, který mě fascinuje a to jako Češi asi každý znáte, je to podhoubí. A zase je to fascinující, protože to celé vzniklo z jedné buňky, která má v sobě naprogramované přesně, kde v téhleté síti ty různé rozvětví a ty různé spoje se mají vyvážet. No, moje laboratoř se právě zabývá inženýrství těch molekulárních mechanismů, které ty rozvětví a ty spoje, které vytváří a tady jsou třeba a vytváří a v určitých podmínkách. Takže to je taková představa jakoby hodového počítače. No a s touhle představou jsme šli jako první český tým do mezinárodní soutěže genetických inženýrovaných strojů, a to už v roce 2015, naše postojí pár trochu ví, někde tady jsme. No a v té soutěži proti těm Harvardům a těm MIT a těm školám jsme nakonec skončili jako druhý v té celé soutěži, škoda, že nemám fotku našich obličejů. No samozřejmě pak se tady toho chytili samozřejmě média. Pro nás to bylo takový dvojitý, prostě dobrý, špatný, dobrý plus v tom, že zrovna jsme se rozhodli taky tu technologii vzít mimo univerzitu a založit startup a to byl dobrý nástroj, který jako přilákat právě některé investory. A s čím se tady zabýváme? Tohle je obrázek PubScale, který tedy zde je zabarvený a podle těch barviček se odlišují od sebe ty zdravé buňky a ty nádorové buňky. No ale jsme tady 200 let po tom, co jsme se na takovéhle buňky začali dívat, no a stále nemáme přístroje pomocí, které pro nás můžou ty rozdíly mezi těma zdravýma a nemocně odlutovat, takže stále to řeší prostě lidi, kteří se koukají na spíčka, patologové, kteří se koukají na spíčka pod mikroskopem. Tohle je technologie, která mě taky fascinuje. A jsou to sušené pasinky a fascinuje to, protože svědí se za vašce, kůví, jak dlouho vy si prostě hodíte do tašky, tady to mačka se to pod těma jatkama a všechno držel. Pak to přinesete teda domů, dáte to do těsta a oni, je to živá technologie, oni fungují. No a na tuto tu představu právě toho kvasinkového sušení pasinky jako počítač, se nám podařilo natchnout skupinu celkem ovitých investorů, s plnou představou, že každý rok ve státech 300 milionů krevních vzorků, ty buňky se z těchto vzorků čistě vyhazují. A ta naše vize je vytvořit technologii, která je ta škálovatelná, pomocí které můžeme analyzovat všechny z těch vzorcí. No a takhle takový ten klasikový počítač vypadá dnes. Uprostřed je právě jedna z těch nádorových buněk a venku ty klasiky tam vytváří ty spoje. Tahle fotka pro mě je odhodlanost, která v biotechnologiích je naprosto potřeba. I tak ajťáci se tak trochu vyrostlo tam opravdu jít někam, protože představte si, že přijdete do práce celý den, připravujete nějaký vzorek, večer zjistí, že tam máte kontaminaci, musíte to všechno vyhodit a zítra přicházíte, začínáte znovu. A tohle už je jakoby další, tedy takový ten podobný, jak je třeba ten pastěr. Tam vpravo máme vzorek nádorové buňky, jsou krevní buňky, ale žádné nádorové mezi nimi nejsou.
a vlevo už je tady ten, jsou ty krevní buňky, ale ty naše klasiky už tam vytváří ty svoje a identifikují tedy tu návrhu buňku. Ale samozřejmě není potřeba to takhle zvedět na svíčku, ta technologie běží, tak jak biologie prostě funguje, je škálovatelná. V jedno chvíli běží té celé zkumavce, tady každá ta tečovka představuje jednu takovouhle buňku, kterou kolem které se tyhle ty spoje vytváří. A když se tam něco tedy najde, tak se ten vzorek rozsvítí. No. Po 5 letech tedy téhleté práci, tak pak on všechny vlasek a zdaleko ne tak sexy, jako jsme všichni byli předtím, tak jdeme na trh s tím, ale takhle vypadají už ty naše diagnostické vlasinkové kity. Já tady jedna věc, co nás jako opravdu představila, protože představila, že když jako pracujete na něčem, co je důležité, i když to řešení je něco bizárního, jako jsou jako klasikový počítač, tak když to funguje, tak ty lidi kolem ty uživatelé se natchnou s vámi. No a tohle už je teďka říjen letošního roku, kde rozšiřujeme to nadšení, vrátil jsem se nazpátek na tu soutěž, kde to tak jakoby trochu začalo. A vysvětlujeme tedy, jak ta naše technologie funguje potenciálním uživatelům, zhruba tak 1000 výzkumníků a studentů. Věda je možná díky nadšení lidem. Ať to jsou studenti, ať to jsou učitelé, ať to jsou investoři, ať to jsou uživatelé. A poslední věc, kterou se s vámi budu sdílet, která mě fascinuje, je to, co všechno, jaké všechny bizární technologie, ať je to počítač, ať to je LED na měsíc, ať to je elektrický obvody, co všechno je možné, když se sejde a skupina lidí, které se pro něco natchnou.